Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dneska si budeme tak povídat. Bude to a možná nejnudnější video ze všech. A to je o tom, jak jsem si pořídil nový notebook. Protože ten už jaksi starší jsem měl trošku zabugovaný. Byl tam takový jeden bug. A co se týče bugu, opravdu tohle je bug. A to doslova. Respektive jakože mám už víc než 10 let starý notebook a co se mi nestalo? Stalo se mi to, že mi pod display, nevím jak, prostě vlezl brouk a chcípl tam. Jakože vyloženě chcípl, vyloženě tam mám bug. To není problém s pixely, on tam prostě lezl, pohyboval se pod displejem a chcípl. No dobře, a teď když už víte, proč byl zabugovaný, tak teda se podíváme na to, co jsem si vybral teda místo toho. Říkal jsem si, že až si koupím jakýkoliv notebook nad 10 000, tak určitě bude rychlejší než ten můj, který je víc jak 10 let starý. Takže jsem si říkal, OK, tady nemusím nic moc řešit, důležité je, ať to má dost ramek. A co je důležité hlavně pro mě, tak je jakási konektivita. Takže minimálně, aby to mělo 3 USBčka, musí to mít samozřejmě na port, nebo jak to říci, zástrčku prostě na kabelový internet. Taky nejenom Wi-Fi, protože ne. HDMI určitě to má mít a další čtečka teda paměťových karet. Takže jsem si našel tuhle 8. generace řady ProBook prostě, že tento notebook se prodává ve stejné sestavě i s i3 jako od Intelu, ale v benchmarkcích, jak se zdá, tak je rychlejší AMDčko, tak i to samo o sobě mě motivovalo si pořídit spíše AMD. Asi nemá cenu tady řešit parametry, co mě však celkem zarazilo, když mi došel notebook, respektive asi jsem se měl jakože více na to dívat, ale nikdy mi nenapadlo, že lidi můžou být tak dementní, tak je samozřejmě klávesnice. Klávesnice, pro zrovna ta se jim nepovedla. No, první věc, kterou člověk jen tak nezjistí z jaksi obrázků prezentačních, je, že power je tady. Úžasné power je tady, jo? Jakože proč je tady blízko ostatních kláves, nedává moc jako smysl. A proč je vedle print screen a vedle delete, tak to už tak nějak moc jakože. What? To jakože delete asi nikdo nepoužívá a print screen, nebo zrovna u těch nejpoužívanějších kláves prostě tak mezi ně ještě strčí prostě power tlačítko. Prostě abyste se vždycky překlepli, nebo nevím proč, jako nevím, kdo má tohle myšlení, já nevím, co si musel v životě zažít, prostě jaké traumata musel zažít, že mu to prostě překliklo a řekl si, dám to mezi print screen a delete, dám power tlačítko, to je prostě, jakože tohle, tyhle klávesy, že víme, že jsou takové divně neergonomické, OK, možná prostě zaměstnali někoho, já nevím, někoho z pomocné školy, chtěli být inkluzivní, tak prostě udělali tyhle tlačítka, OK, já to beru prostě, člověk se s tím nějak naučí žít, ale s tím ten power, to je prostě jakože, já nevím, prostě výkvět designerské demence prostě, to je DD, designerská demence. Tak dobře, už víte, proč je dementní klávesnice. A teď teda jsem se potřeboval zbavit hlavně Windowsu, které jsou ještě dementnější. Co s nima teda, protože jsem si nemohl koupit notebook bez operačního systému, protože zase hardwareově mi žádný tak akorát moc jako nevyhovoval, který bych asi chtěl. Bez operačního systému, tak jsem si říkal, tak já jim teda zaplatím za tu licenci, je to v ceně notebooku, ať si to Microsoft užije. Takže jsem se jal toho, že teda se dostanu do BIOSu, tam to vyřeším, ať můžu nabootovat, jak si nějakou tu distribuci a bude to OK. No fajn, jenže jak se dostat do BIOSu, nebo respektive než už UEFI, už to není BIOS, už je to UEFI. Takže co s tím? No, říkal jsem si, tak zkusím tu nejběžnější klávesu, což je delete, jak se tam dostat a pokud to nepůjde, tak zkusím nějakou F9, F8, pod tím to taky bývá, že jo, F12. Proč jsem to musel tak zkoušet, nebo jsem si to pak raději mohl i najít sám osobně, jak se dostanu do UEFI někde na netu.
A to je proto, protože mi nedošel k tomu žádný manuál, respektive došel mi papírek, na kterém je hezky ukázáno, k čemu je jaké tlačítko, že snímač otisků prstů je ve skutečnosti snímač otisků prstů. A že power button, kde to má nakreslené, že power button je skutečně power button a tak podobně. Ale jak se dostat do UEFI, jsem se nedozvěděl. Takže nakonec jsem teda to si říkal, první hodím nějaký tip, tak jsem dával delete a samozřejmě mě to vyskočilo zavádění systému Windows. Tak si říkám, OK, tak to resetnu. Takže notebook ale nejde tímhle resetovat. Když totiž použijete power button, abyste se jak si to vypli, tak ne. To funguje možná tak maximálně, jak bych to řekl, k čemu bych to asi přirovnal. Vypadá to jako když si vypnete display na mobilu, ale mobil vám pořád jde. Takže když se to zapli, tak se vám ukázalo to místo, kde jste skončili u zavádění systému. Si říkám, no super, takže to nemůžu restartovat. Což znamená, že se musím první dostat do Windows. Takže jsem to proklikal celé, ušel jsem dál, ne, namačkal jsem tam různé blbosti. Ku podivu mě to pustilo do Windowsu i přesto, že jsem tam nezadal správné heslo, respektive správné ověření hesla, tak to automaticky nastavilo, když teda jsem blbec a neumím tam zadat správné ověření hesla, aspoň tak předpokládám, protože jsem se nestačil na to dívat, tak jsem to rychle proklikával, tak mi to dalo každopádně nějaké automatické přihlášení do systému, takže bez hesla úplně ideální. Systém, do kterého neznáte heslo a pustí vás bez hesla. Nevím, jak dneska fungují ty Windowsy, ale tak nějak to asi funguje. Každopádně teda jsem se konečně dostal do Windowsu, pak jsem musel udělat tu věc, protože Windows se vám samozřejmě nevypíná, ale hibernuje, respektive hibernuje se jádro, ale to je jedno, prostě se hibernuje, takže když si ho zapnete, tak si říkáte, on tak rychle bootuje ten Windows, ne, nebootuje tak rychle, on byl prostě hibernovaný. Jak ho správně vypnout, teda jak se dá vypnout, je, že držíte shift a zmáčknete restart při držení shiftu, ale pozor, nesmíte to odkliknout enterem, protože to nefunguje. Musíte to odkliknout teda v mém případě touchpadem nebo myším, to musíte odkliknout. A v tu chvíli se vám objeví speciální obrazovka, kterou někteří z běžných uživatelů v životě neviděli, kde je další různé možnosti, jako je třeba i vypnout počítač. V tomhle případě už opravdu vypnout počítač. Nejen takové to fake vypínání počítače. Microsoft rád, jak je známo, si vymýšlí různé názvy, které ovšem neodpovídají tomu, co je to ve skutečnosti. To samé tlačítko vypnout, to samé třeba subsystém a tak dále. No každopádně, povedlo se mi to, takže jsem se dostal do BIOSu. BIOS samozřejmě, nebo do UEFI, ten samozřejmě dělal asi někdo spřátelený těmu, co dělali klávesnici, protože zřejmě, když se dostanete vlastně do UEFI, tak je to tím, že zmáčknete, myslím, že to je F9 při startu systému a ono vám tam vyskočí menu a zeptá se, z čeho chcete nabootovat, nějaké boot menu. A máte možnost escape. Když dáte escape, tak se dostanete konečně do UEFI menu, do toho main menu. A v tom main menu se musíte, překliknete se do config menu nebo něco takového, já nevím, jak se to přesně jmenuje, tak nějak. Tam si nastavíte Secure Boot a možnost importování nových certifikátů nebo cokoliv potřebujete. No každopádně, když chcete odejít z config menu, tak odejdete tak, že dáte Save Note a odejít. Jaksi v config menu neexistuje už escape, kterým byste se vrátili do hlavního menu, takže pokud chcete jít do hlavního menu, tak po restartu musíte zase mačkat jak blbci F9. Což je ukázka dalšího úžasného designerského prostě umu v HPčku. To jsem musel udělat pak ještě podruhé, protože se mi z nějakého důvodu neuložilo nastavení, že jo, co jsem si nastavil ohledně Secure Bootu a tak, takže jsem to musel dát ještě jednou a podruhé už se mi to konečně povedlo, nečetla mi fleška, takže jsem se jal samozřejmě oskoušet si, jestli všechno v notebooku funguje, jak má, abych pak
tak ho po případě mohl vrátit, anebo finálně doinstalovat Windows. K tomu tam ty livecam mimochodem taky jsou, abyste si všechno oskoušeli, jestli tam všechno funguje. A nedopadnete, jako teď vám ukážu, jsou to velice drastické záběry, takže nejsou vhodné pro slabé povahy. Já mám tady tuhle mrtku vypíčenou HP a nejde tam Bluetooth. Bluetooth tam je v té mrtce, ale přes Mint zastraně to nejde, anebo nějak strašně složitě. Každopádně se zdá, že mi všechno fungovalo. A ku podivu všechno funguje. Ku podivu... Nastavování displeje, takže podsvícení, zvuk na tlačítka, všechno funguje. Připojení k Wi-Fi taky funguje pěkně. Bluetooth, když dám 3 nové zařízení, tak už mi toto vyskakuje, takže Bluetooth taky v pohodě. Takže už jsem si řekl super, už je to všechno nejlíp, nejvíc a všechno to půjde. No chyba lávky, protože ve chvíli, kdy jsem to nainstaloval a rebootoval se mi systém, tak mi to hodilo chybovou hlášku. Samozřejmě chybovou hlášku, která je spojená samozřejmě s UEFI, s čím jiným. OK, a po instalaci průser, další průser, prostě když se to sere, tak se to sere. Takže jo, zase si s tím vyhraju, super, úplně báječný. Takže jsem nadával na Mastodonu, abych se uklidnil, takže jsem tam dal příspěvek, jak mě sere UEFI a Secure Boot a tak. A potom jsem samozřejmě se to snažil opravit, což jsem si hrál s ním hodně dlouho a nešlo mi to. A tak jsem si řekl, kašlu na to, zkusím jinou distribuci, protože já už mám takové zkušenosti z UEFI už jako z minulosti, že když tam nejde jedna distribuce, tak třeba druhá tam bude fungovat. Další deníček kapitána. Jistého postupu a zlepšení se mi povedlo díky tomu, že jsem nakonec se vykašlal na Manjaro a mám tu Fedoru. A ta šlape celkem dobře, takže... Tak a nakonec mi... Každopádně notebook funguje, jde dobře. No a tak se můžeme podívat, jak teď v současné době vypadá můj systém. A takhle už vypadá má přihlašovací obrazovka. Myslím, že je velice roztomilá. A tak už vypadá můj desktop. A tedy ve finále. Tak vidíte, že tady mám Fedoru, mám tu nějaký wallpaper, nastavený GIF jako wallpaper, takže je krásné, tak mám nějaký dock samozřejmě, jako vždycky, úplně to samý, můj klasický oblíbený styl a všechno pěkně funguje a koukejte, se mi tady spouští Firefox. Celkem rychle na Firefox, teda jakože já to znám, že Firefox se spouští jako pomalá bič, ale prostě tady to funguje krásně rychle. Jako ten posun oproti 10 let staré i3, prostě, kterou jsem měl, je opravdu velký. Možná se zeptáte, moment, ty tam máš určitě otisky prstů. Fungují? Ne, nevím, ještě jsem je neskoušel. To je jediná věc, kterou jsem neskoušel, protože ji ani nehodlám používat. Jo? Takže to je jenom proto, právě proto, že je nehodlám používat. Tohle upozornění jsou vyplá, k podivu. A teď nevím, jestli to já sám systém, protože já mám dojem, že jsem si upozornění nevypl. Jakože když začnu něco nahrávat, tak mi vypne upozornění. Já nevím, jak to funguje. A no, každopádně mám KDE, jak jste si mohli všimnout. Jedinou výtku vůči KDE mám, teda momentálně, jsou tady ty hodiny, které, já už jsem si všiml minule, že prostě oni tam musí mít hodiny a dole datum a já bych to chtěl nějak, aby byl datum vedle těch hodin, jak je to v Gnomu, víte jak. Ale jinak jsem celkem jako spokojený. Jo, ještě co se týče aplikací, to jsem si taky všiml, úžasně divná věc. Není jich tu moc a proto jsem si tam rovnou přidal FlatHub, abych tam mohl instalovat nějaké aplikace, aby to dávalo smysl, abych tam bylo dost. Protože ve výchozím nastavení ku podivu těch aplikací moc není a našel jsem tam některé, které bych chtěl, takže... Oh, jo, Fedora, no. Jo, ještě jedna věc, pokud víte, možná je to dáno jenom Wylandem a já nevím, ale chtěl jsem tu nějakou transparentnost oken funguje,
Když se podíváte, tak transparentnost oken funguje. Koukejte se tak, hodím terminál. A já to mám nastaven, jsem si tam nastavil, aby ty neaktivní okna byly průhlednější, jak můžete vidět, tak je průhlednější. Ale když si nastavím téma, které by mělo mít tuhle lištu jako průhlednou, tak není, i když mám nastavenou té lištu, aby byla průhledná, a taky není, jako transparentní. Takže jako tam nevím. Tam je to pro mě záhada, proč tohle není transparentní, je to x. Je to prostě těmi tématy, musím tam něco dělat. Je to Waylandem, možná je to Waylandem, protože teď používám Wayland, takže ne už X, takže nevím, nevím, fakt nevím, čím to je. Ale transparentnost panelu by se mi tady hodila, takže jo, a viděl jsem, že na KDE je global menu, to by taky bylo fajn, když už tady máme hodně prostoru, že bych si udělal nějaké global menu. Tak kdybyste věděli, nebo tak, tak mi dejte vědět. Hlavně by mě zajímalo to transparentní menu, jestli to nejde na Waylandu, ještě je to transparentní menu, nebo jsem tam něco nedal. Tak to bylo celé asi, mějte se zatím hezky, doufám, že to nebyla tak uplánuda a zatím se mějte krásně, takže zatím ahoj. A málem bych zapomněl na to nejdůležitější, a to jsou nálepky samozřejmě, protože nejsem žádný boomer a ani zoomer, ale hrdý mileniál, a tak poznáte mileniály, že mají nálepky na svých notebookích, protože víte, my to tak jako používáme, jako když třeba psi si značí své teritoria močením a značkováním, tak my mileniálové máme své taktiky, jak ukázat, to je náš majetek. A tak my máme nálepky, no.